dnešního webináře je reklama v online právně správně. To znamená obecně reklama v online prostoru, v online světě. A potom v té druhé části, dejme tomu, se budu trošičku podrobněji zabývat reklamou na doplňky stravy, reklamou na produkty cílící na zdraví a vlastně na služby směřující ke zdraví. Nebude to úplně hodně podrobné, protože to by opravdu bylo na samostatný webinář. Já vlastně čas od času takové i mám, i živé, a to samo o sobě tak na 1,5 hodiny, 2, takže tady spíš jenom, abyste měli takový celkový přehled a věděli, co tady můžete v tom jako očekávat za úskalí. Nejdřív bych vůbec vymezila, co myslím tím online. Možná vás napadne ještě něco dalšího, ale já bych to shrnula tak, že tím rozumím reklamu na webových stránkách, ať už vašich, nebo někde reklama jako placená třeba, to znamená i třeba reklamní banery a podobně. Myslím tím i sociální sítě, všechny možné, které existují, takže nejčastěji to, když se potkáváme na Facebooku, bude třeba pro vás Facebook, Instagram, LinkedIn možná, ale můžou to být pochopitelně může to být x dalších sítí, které se používají. Myslím tím i reklamu zasílanou přes e-mail, přes SMSky, WhatsApp, Messenger a prostě takové ty komunikační online kanály. Jinými slovy, prostě reklama, která je šířena nějakou elektronickou formou. Nebudu se tady zabývat reklamou, která je v televizi, rozhlasové televizní vysílání, byť vlastně svým způsobem je to teda taky online, ale to je specifické, to tady jenom možná maličko naťuknu pak v závěru. A nebudu se zabývat i tou klasickou tištěnou, letáky, plakáty, byť když budu mluvit o těch obecných pravidlech, tak ty se vztahují i na to. Co je to vůbec reklama? Než zodpovím, tak ještě jenom uvedu, že jsem tu prezentaci a celý ten webinář dneska pojala, takže vám tady opravdu nechci citovat paragrafy, dám tady mnohem míň, nebo mám jenom snad jeden odkaz, myslím, na konkrétní zákon, ještě vám asi zmíním další, ale když tak to dám samostatně potom ve skupince, protože si myslím, že by to už bylo až moc. I tak je těch informací docela hodně, takže to berte tak, že to není určeno jako pro právníky, pro odbornou právní veřejnost, ale snažila jsem se to uspůsobit pro opravdu běžné podnikatele. Přesto zmíním, že tady ten pojem reklama jsem si půjčila přímo ze zákona o regulaci reklamy a trošičku jsem to teda zkrátila, ale v zásadě je to nějaké oznámení, může to být předvedení, to znamená teleshopping, že jo, klasicky, jo, tam to neposíláte informace jako psané, ale i třeba ve videu nějaká prezentace, prostě předvádíte, jak funguje služba nebo výrobek, nebo nějaká jiná prezentace. Co je tomu společného, že mají za cíl podporu podnikatelské činnosti. Tady ten zákon i říká, že zejména je to teda podpora spotřeby nebo prodeje zboží, nebo podpora poskytování služeb, nebo třeba propagace ochranné známky. Ono toho je tam víc, ale tady to jsem tam z toho vypíchla a o tom my se budeme tady hlavně bavit, nebudeme tady řešit třeba nemovitosti a podobně. Na čem vlastně záleží, o čem byste měli přemýšlet, na co si dávat pozor, pokud do online světa jdete se svojí reklamou. A opravdu pozor, jsou to i třeba posty na těch sociálních sítích, jsou to i ty soukromé zprávy do chatu, takže nemyslet si, že to je jenom to, co vlastně necháte schválit jako reklamu na Facebooku, takže pozor na to. Vždycky je potřeba přemýšlet nad tím, komu je ta reklama určená, komu ji vy sami jako určujete, kdo je ta cílovka, kam cílíte. A pak kdo se reálně k té reklamě vlastně dostane. Takže je potom rozdíl, jestli je to zákazník, kterému vy tu informaci pošlete e-mailem třeba, nebo je to někdo jiný z vaší databáze, a nebo
Je to prostě příjemce vaší zprávy třeba přes ten Messenger, nebo je to návštěvník webu. Může se tam potom lišit to, na co si máte dávat pozor. Tak si vždycky uvědomit, kdo tu moji reklamu může vidět. Je potřeba počítat i s tím, že lidi samozřejmě sdílí, zvlášť na sociálních sítích, které jsou k tomu vlastně primárně určené. Takže počítat s tím, že i když někomu pošlete něco do zprávy, tak to nemusí úplně zůstat jenom u toho adresáta, takže i tam pozor. A na co ještě tady upozorním takhle obecně, v některých případech je rozdíl, jestli ta reklama je určená jinému podnikateli nebo jako odborníkovi, a nebo jestli je určená spotřebiteli. Má to význam třeba, pokud byste měli reklamu třeba na zdravotnické prostředky, tak tam jsou jiná pravidla pro tu odbornou veřejnost, jiná jsou pro tu širokou veřejnost jako ty příjemce spotřebitele. A obdobně potom zase některé věci řešíte jenom ve vztahu ke spotřebiteli, ale nemusíte řešit ve vztahu k podnikateli. Už jsem tady na to narazila, je potřeba si uvědomit, jak tu reklamu budu šířit. Jestli prostě je to jenom nějaký text, popis v podstatě mé služby na prodejní stránce, na mém webu, nebo třeba i jako součást článku na blogu. Jo, i to. Jestli je to příspěvek na sociální síti, a zas pozor na to, pokud je to ve skupince, tak přestože skupiny jsou třeba soukromé, tak to neznamená, že všechno, co je ve skupině, taky jenom ve skupině zůstane, takže i s tím radši počítejte. Nebo můžu tu reklamu šířit vlastně nějakým přímým oslovením, ať už teda do té zprávy, nebo přes e-mail. A pokud tu reklamu šířím elektronicky, především teda teď se budeme bavit o těch mailech a nějakých podobných elektronických zprávách, tak je potřeba počítat s tím, že kromě těch obecných pravidel pro reklamu, tady máme ještě pravidla pro zasílání obchodních sdělení. Obchodní sdělení je vlastně o něco ještě jakoby širší kategorie než ta reklama. Ta reklama je opravdu nějaká jakoby prezentace už většinou teda konkrétní služby nebo produktu, když toto obchodní sdělení, jak vidíte i tady z té definice, kterou teda jsem si taky počula ze zákona, konkrétně zákona o službách informační společnosti, dala jsem tady i odkaz na číslo, tak vidíte, že to je definováno tak, že jsou to všechny formy sdělení, včetně reklamy. To znamená, že to je reklama plus ještě další formy sdělení. Takže je to jakoby širší, takže zvlášť při posílání mailů a zpráv si dát na to pozor, že tady to má nějaká další pravidla, včetně teda SMS-ek, jo, pozor na to. Takže jsou to vlastně teda, jsou to nějaká sdělení, která slouží k přímé nebo nepřímé podpoře buď zboží nebo služeb, a nebo tam je vloženě, že image podniku, prostě podnikatele jako takového. Co se tím myslí? Tady ta podpora image podniku nebo třeba jako připomínka toho podnikatele je třeba i jenom to, co se dneska už myslím moc nedělá, nebo aspoň já to ve svý mailové schránce moc nevidím, ale dřív to bylo docela časté, že vám někdo poslal jenom odkaz na své internetové stránky. V tom mailu vlastně nebylo nic jiného. Jo. Takže i jenom ten odkaz na ty internetové stránky, ať už je obecný nebo směřuje na ten konkrétní produkt, je vlastně obchodním sdělením a je potřeba u něj splnit úplně ty stejné požadavky, jako když posíláte prostě obsáhlý e-mail s nějakou prodejní nabídkou, anebo třeba i jenom newsletter, kde ani nutně to nemáte pojaté jako prvoplánovitě jako nějakou nabídku nějakých třeba nových nebo stálých služeb, ale prostě opravdu jenom newsletter, protože tam vlastně prezentujete nějak svou odbornost, své dovednosti a tak dále. Takže to všechno je potřeba počítat s tím, že jsou to obchodní sdělení a ještě výslovně upozorním na to, že ty obchodní sdělení, na rozdíl třeba od GDPR, se vztahují k jakémukoliv adresátovi, ať je na druhé straně firma nebo fyzická osoba, člověk jako soukromník nebo člověk jako podnikající fyzická osoba. Prostě obchodní sdělení bez ohledu na adresáta. Oproti tomu toho GDPR, z pohledu GDPR řešíte jenom
fyzické osoby, jo, osobní údaje fyzických osob, ne právnických osob, třeba SROček. Nebudu se tím zabývat až tak jako do hloubky, ale myslím si, že nebude možná úplně ke škodě připomenout, že u toho obchodního sdělení jsou vlastně dvě varianty. Buď posílám obchodní sdělení na základě souhlasu toho adresáta, a nebo posílám obchodní sdělení bez souhlasu, ale pak to můžu dělat i tam v případě, že jde o mého zákazníka, který neodmítl hned od začátku to zasílání těch obchodních sdělení a současně mu posílám taková sdělení, která se týkají vlastně podobných výrobků, produktů nebo služeb, které už ode mě má. Tady vlastně musím říct, že jsem se já osobně přikláněla na základě zase jiných ustanovení toho zákona k tomu, že zákazníkem je ten, kdo něco kupuje, to znamená zákazníkem není ten, kdo od vás dostane něco zdarma. Narazila jsem nedávno nicméně na jeden z materiálů v otázkách a odpovědích, tuším, Úřadu pro ochranu osobních údajů, který vlastně dozoruje ta obchodní sdělení a dozoruje samozřejmě i to dodržování GDPR. A ten tam výslovně teda uvádí, že lze za zákazníka považovat i toho, komu poskytnete něco bezplatně, typicky teda nějaký ten třeba e-book zdarma, prostě poskytnete mu nějakou službu nebo produkt, aniž by vám za to teda platil penězi, takže i v tomto případě se dá tady pro účely zasílání obchodních sdělení mluvit o zákazníkovi, což je teda vlastně dobrá zpráva. Jo, nicméně v tom zákoně to takhle úplně jasně není, ale asi se můžeme skoro spolehnout na to, že když to takhle má Úřad pro ochranu osobních údajů ve svých materiálech zveřejněných na svém webu, takže by to nesankcionoval, respektive by nezaujímal asi opačný názor při případné kontrole. Jo, takže vždycky si musíte být vědomi toho, jestli máte souhlas, anebo jestli je to teda ten zákazník, kterému posíláte informace o tom podobném, co už od vás má. Takže pokud se rozhodnete pro úplně nový obor podnikání, tak to nemůžete bez souhlasu informace o tom novém podnikání posílat těm původním zákazníkům. Ještě se vrátím k tomu obchodnímu sdělení. Nezapomínejte na to, že vždycky tam musí být možnost odmítnout to další zasílání úplně jednoduše. Buď tím, že třeba jenom odpoví ne, nebo když je to automatizovaný e-mailing, tak tam klikne na nějaký ten odkaz. Pokud, to je jedna podmínka teda, potom vždycky to musí být označeno, že to je obchodní sdělení. Jsem toho názoru, že to nemusí být napsáno přímo jako v předmětu toho e-mailu a může to být i někde v té spodní části a vždycky musí být jasné, kdo to posílá. Takže pozor na to, aby za vás někdo rozesílal obchodní sdělení a nebylo jasně napsáno, že to posílá jako za vás, pokud je to někdo třeba z firmy, anebo že to prostě jste přímo vy jako fyzická osoba. Takže tady toto všechno je potřeba splnit bez ohledu na to, jestli to posíláte s tím souhlasem nebo bez souhlasu, ale v souladu se zákonem. Na co si dát pozor dále nebo co řešit, je potom ten samotný obsah té reklamy. Ať už je to teda text, nebo jsou to třeba obrázky, nebo by to bylo video, prostě to, jako by to sdělení, co v té reklamě sdělujete, co ten zákazník nebo ten příjemce té reklamy vidí, slyší. Máme obecná pravidla, která vlastně platí pro každou reklamu, bez ohledu na to, na co je. A potom máme speciální pravidla pro některé produkty a služby. A na ty já vás pak tady u těch vybraných upozorním. Obecně, a teď jsme v rovině zákona o regulaci reklamy. Vlastně většina toho, o čem teď budu mluvit, je v zákoně o regulaci reklamy. Dám vám potom do té skupinky na to odkaz. Tak, je potřeba, abyste se vyhnuli samozřejmě propagaci zboží nebo služeb, které je zakázáno prodávat nebo poskytovat. Takže já vždycky uvádím jako příklad samozřejmě drogy. Nemůžete takhle nabízet, poskytovat nebo mít reklamu na služby, když to hodně přeženu, nájemného vraha, by taky bylo v rozporu
samozřejmě s pravidly pro reklamu. Je potřeba se dále vyhnout nekalým obchodním praktikám, což je docela jako hodně široké portfolio, co tam může spadat. Jo. Je zajímavé, že i když se to vztahuje na jakoukoliv reklamu, to znamená i na reklamu vůči podnikatelům, tak je co do nekalých obchodních praktik odkaz na zákon o ochraně spotřebitele. Tam vlastně jsou v tom zákoně a jsou tam tomu přílohy. Co byste si mohli představit pod nekalou obchodní praktikou, je třeba i taková záležitost, jako že vám na prodejní stránce tam máte takový ten odpočet, že nabídka platí jenom třeba 5 hodin a pak už se ta cena zvedá. A když na tu stránku přijdete za 3 dny, tak pořád tam máte, že platí 5 hodin a pak se cena zvedá. Takže pozor na to, jo? To třeba není dobře. Nebo že je třeba omezený počet míst. Ano, pokud vysíláte třeba na Zoomu a máte tam zaplacenou tu kapacitu 100 a nebudete to vysílat současně do skupinky, tak je omezený počet míst. Pokud už ale vysíláte třeba přes YouTube, kde se vlastně můžete teoreticky připojit kdokoliv, tak už zase tady toto vlastně bude špatně. Dám vám zase odkaz, abyste se mohli podívat, co všechno tam spadá, protože jenom to vyjmenování by bylo, si myslím, tak na takových 20 minut. Další, na co si dát pozor a nedělat, mít obsah, který je v rozporu s dobrými mravy. Jeden z příkladů je diskriminace samozřejmě, z jakéhokoliv důvodu, ale rozpor s dobrými mravy může spočívat i ve spoustě jiných porušení. Je potom samozřejmě potřeba respektovat i to, že reklama nesmí podporovat chování poškozující zdraví. Samozřejmě vás může napadnout třeba takový příklad, jakože co třeba i některé léčivé přípravky nebo třeba vakcíny a podobně, tak speciálně ty vakcíny mají dokonce ještě výjimku i v rámci té regulované reklamy na léčivé přípravky, kdy vlastně normálně nesmí reklama na léčivé přípravky směřovat na ty, co jsou na recept, na jakoby běžnou veřejnost, a u těch vakcín, u těch schválených akcí to naopak jako je možné. Takže je to relativní. Samozřejmě máme tady pak tabákové výrobky a podobně. To má teda i nějakou další svou regulaci. Na co si dát pozor dál, a vlastně vlezli bychom se i do těch nekalých obchodních praktik, toto by se z toho dalo vytáhnout. Já jsem chtěla na pár věcí upozornit. Pozor na srovnávací reklamu. V zásadě platí, že srovnávací reklama je zakázaná, pokud není povolená, jo, což zní teda docela hrozně, ale když to nějak převedu trošku do jako srozumitelnější podoby, tak máme v občanském zákoníku nějaká pravidla pro srovnávací reklamu, a když se do nich vejdete, tak tu srovnávací reklamu můžete použít, jakmile se do nich nevejdete, tak nemůžete použít. Jo, svého času byla, myslím, srovnávací reklama zakázaná úplně. Je potřeba, jako selský rozum, je potřeba srovnávat srovnatelné, to znamená i srovnávat stejné kategorie zboží nebo produktů. Jo, jste minimálně na tenkém ledě, ne-li teda už za hranou, pokud třeba budete srovnávat doplněk stravy a léčivý přípravek. Není to jako dobrý nápad. Totéž platí samozřejmě třeba i u některých léčebných metod a tedy. Srovnávat jako třeba různé velikosti balení, jo, a nedat tam jednotkovou cenu. Jo. Prostě opravdu použít i ten selský rozum a nesrovnávat prostě jablka s hruškama. Parazitování. Myslí se tím parazitování na pověsti jiného podnikatele. Jo, jen tak jako zmíníte, jo, tak jako Adidas má toto a toto, tak my máme toto a toto. Zase jste jako minimálně na tenkém ledě, jo, pokud teda nejste opravdu konkurenční firma, jako objektivně. Zlehčování, jo, také nedělat. Klamavá reklama samozřejmě není v pořádku. A tady jenom jsem si neodpustila poznámku, že i pravda může být klamavá. Dokážete pravdu
podat takovou formou, že může být zavádějící, může být klamavá. Mé hodně oblíbené téma, zase by to bylo teda na díl a spíš možná na živou přednášku, kde bychom se potkávali jako face to face, obvykle reklamní přehánění. Jo, co všechno se tam ještě vleze a co už ne. Dobré tady na to jako zjištění, co tam jako těch mantinelů, ale nedá se na to 100% spoléhat. Jsou televizní reklamy a jejich posuzování radou pro televizní a rozhlasovou reklamu, kde se s tím potkávají relativně často. Jo. Takže zase vzít to tak, aby to opravdu i tak jako běžný člověk průměrného intelektu, to průměrné je prostě hrozně relativní, podle mě, aby pochopil, že to je fakt jako nadsázka, jo? Že to je tak přehnaný, jako ten příklad, co mě teď napadá, prostě 15 z 10, já nevím, zubařů doporučuje to a to, jo. Tak prostě to je jasný, že to je jako reklamní přehání, ale někde to jasný být nemusí a mohl by to potom být problém. A jakoby čím citlivější zboží, nebo když je to u toho regulovaného, jak si řekneme za chvilku ty kategorie, tak prostě tím jakoby opatrněji s tou reklamou a tím jako snadněji tam je i nějaký specializovaný orgán, který to kontroluje a může třeba na to narazit. Citlivé jsou taky jako kategorie osob do 18 let, takže tam jsou taky trošku speciální pravidla, nebudu zabíhat do podrobností, ale pozor na to, pokud cílíte na mladé lidi nebo úplně děti. Slevy nechci zase taky rozebírat úplně do detailů, je to záležitost takzvané teď v poslední době tlačítkové novely, o které jste velmi pravděpodobně slyšeli a je to novela vlastně občanského zákoníku a zákona o ochraně spotřebitele a je účinná od 6. ledna letošního roku a zavedla tam nějaká pravidla pro slevy. Jako týká se to jenom toho, když na druhé straně a tím adresátem vlastně té reklamy je spotřebitel, takže pokud máte produkty jenom pro jako jiné podnikatele nebo právnické osoby, tak vlastně ty pravidla pro ty slevy nemusíte řešit. Ale pokud máte mezi klienty i spotřebiteli, tak je tam to, že u té slevy musíte uvádět tu nejnižší cenu za těch posledních 30 dní před tou slevou. Jsou tam pak nějaké další podrobnosti k tomu a já bych tady jenom uvedla, že se toto pravidlo netýká služeb, ale na druhou stranu se netýká, mám teda k tomu vlastně vyjádření i přímo z ČOIky, k dotazu mi odpověděli nebo mi potvrdili, že se to netýká nutně jenom jakoby fyzických produktů, ale i těch elektronických, pokud to je jakoby elektronická podoba nějakého fyzického produktu, jo, když to jako zjednoduším. Takže určitě třeba jako e-booky, e-knihy, jo. Prostě ten hotový už produkt. Není to, co nějak jako poskytujete třeba online konzultaci. To je služba, jasně, jo. Pak ten záznam, to je něco jiného, ale prostě to, co jsou jako produkty i elektronické, tak pozor na ty pravidla pro slevy, což samozřejmě se do reklamy dost často dává. A obdobně taky tlačítková novela nám tam přinesla novinku, co se týká spotřebitelských recenzí. Už z toho názvu je jasné, že se to týká právě spotřebitelů a tady se to týká i služeb. Jo? Co tím myslím? Pokud budete dávat na web nebo třeba do mailingu spotřebitelskou recenzi, doporučení toho vašeho produktu nebo služby, tak myslete na to, že musíte mít někde uvedeno, jestli ty spotřebitelské recenze vlastně ověřujete, že jsou opravdu od vašich zákazníků, od těch, co si koupili ten produkt nebo použili tu službu. A pokud neověřujete, tak mít napsané, že to prostě neověřujete. A současně tady zmíním, protože to je docela jako oblíbené, dělat si třeba print screeny z facebookových skupin nebo z komentářů třeba na Instagramu spokojených klientů nebo těch komentujících. Má to dvě roviny. Jednak samozřejmě to, jestli to teda je váš jako spotřebitel, pokud to zveřejňujete jako, že to je spotřebitel, tak abyste byli schopni si to ověřit. Jednak jsme tady i v rovině nějakých osobních údajů, takže pokud vám ten člověk nedal souhlas s tím zveřejněním, tak prostě nezveřejňujte tu recenzi, ve které je jasná
nebo zjistitelná identita toho člověka. A potom ještě jednou pozor, jako jedna věc je, že vám ve skupince někdo napíše pod nějaký váš příspěvek, jak byl spokojený s produktem, a třeba tam, pokud se to týká třeba produktů, které používá jako v rámci zlepšování svého zdraví a nejsou to třeba léčivé přípravky, tak tam může napsat prostě úplně nadšenou recenzi z toho, jak teda se vyléčil, já nevím, z těžké virózy, díky tomu, že použil váš přípravek, který není ovšem léčivým přípravkem, tak vlastně vy sami nic takového, jak se řekneme pak později, napsat nemůžete. Jo? Nemůžete prostě o doplňku stravy říct, že léčí. Když to napíše do té recenze, když to napíše někde do příspěvku ten váš klient, tak dobře, napsal to, je to jakoby jeho příspěvek. Ale v okamžiku, kdy vy to použijete, vezmete a použijete to na své stránce, nebo to nakopírujete do mailu, nebo i někomu do zprávy, tak už je to vaše odpovědnost a je to vlastně jakoby vaše reklama. A pokud tam jsou nějaká zakázaná tvrzení, tak je to i váš problém. Tak jenom pozor na to i s těmi recenzemi. To, že se to dělá úplně běžně, jako jo, vím samozřejmě, jo, takže nespoléhejte, jako moje dobrá rada, myslím, je i to, nespoléhejte na to, že něco dělá nějaká velká firma, nechci radši nikoho jmenovat, nemusí to nutně znamenat, že to má v pořádku a někdy to nemá v pořádku, protože taky neví, že třeba něco tak nelze nebo se něco změnilo a někdy to ví, že to nemá v pořádku, ale prostě ty přínosy jsou větší než ta potenciální rizika, třeba i v podobě 100 000 pokut. Ale ne všichni teda si můžeme dovolit jako jen tak zaplatit 100 000 pokuty, jakože tady takové být opravdu můžou. A tím se dostávám vlastně k tomu, že my v tom zákoně o regulaci reklamy máme, řekla bych, rozšiřující se roky seznam výrobků a úplně jenom okrajově služeb, ale hlavně výrobků, které jsou přísněji regulované. Takže kromě těch obecných pravidel, o kterých jsem dosud mluvila, je potřeba tam ještě splnit nějaké další požadavky. Ať už je to, že vy tam musíte mít nějaký povinný text, anebo je to třeba to, že nesmíte třeba cílit na tu běžnou veřejnost, nebo nemůžete nějaká tvrzení uvádět. Jo, prostě je to tam takhle sešněrované. Já jsem udělala to, že jsem vám tady do té prezentace postupně, tak jak to jde v tom zákoně, jenom bodově vypsala všechno to, co je tady tím zákonem takhle přísně regulované. Ať máte představu, protože si myslím, že u něčeho ani není moc známé, třeba, že tam ta regulace takhle přísnější je. Dost těch položek tam přibylo při té poslední velké novele, která tuším je účinná od buď června nebo července, myslím, 2021. Takže to není zase až tak jakoby stará záležitost. A potom, jak jsem říkala, některým z nich se budeme věnovat trošičku podrobněji. Jsou to celkem očekávatelně tabákové výrobky, elektronické cigarety, alkoholické nápoje. Taky dlouhodobě a očekávatelně humánní léčivé přípravky. Tam jenom upozorním, že je rozdíl, jestli jsou to léčivé přípravky na recept nebo volně prodejné. A pak je rozdíl, jestli se cílí na veřejnost nebo na tu odbornou veřejnost, na odborníky. Tam je hodně řešeno i takovéto sponzorování. Je to zase nějaký historický pozůstatek, nebo teda troufnu si říct, že asi historicky teda to bylo prostě jakoby obecně větší problém než dneska takového toho sponzorování účastí na různých kongresech nebo ala kongresech a tak dále. Občas jako i mediálně něco proběhlo. Takže je tam relativně přísná úprava. Regulované taky ne úplně od začátku je darování lidských tkání a buněk, jako podpora toho darování, tak. Reklama podporující to darování. Relativně dlouho, a k tomu se trošičku tady dostaneme potom, jsou regulované potraviny, a to včetně doplňků stravy a kojenecká výživa. Tady toto se, jako ta úprava se hodně měnila.
I teď tou poslední novelou se ještě měnila a zasahuje nám do pak tam ještě ty produkty cílící na zdraví a hlavně prostě upozorňuji na ty doplňky stravy, přičemž jako zjednodušeně spousta takových těch jakoby alternativních produktů, pokud se užívají prostě jako ústy, jsou k vnitřnímu použití, tak velmi pravděpodobně budete v tom režimu doplňků stravy, ač vás to jakoby nenapadne. Jo? Tak jako typický příklad třeba Bachovy esence, to je záležitost, která je relativně rozšířená. A nepatří to do reklamy, ale jenom si neodpustím tu poznámku v tom okamžiku, kdy vy prodáváte doplňky stravy, tak jste provozovatelem potravinářského podniku, máte se na začátku činnosti a pak při ukončení ohlásit na takovém jednoduchém formuláři na Státní zemědělské a potravinářské inspekci. Máte tam s tím spojené pak i nějaké další povinnosti, takže pozor na to. A specifické je to v tom, že ty potraviny jsou fakt hodně regulované i přímo nařízeními Evropské unie. Evropská unie vydává jednak směrnice, ty jsou v podstatě jakoby závazné pro stát a stát potom vydává nějaký vnitrostátní zákon, který jako provádí tu směrnici, uvádí do praxe. Když to ty nařízení, ty jsou závazné i přímo pro nás, jako prostě pro běžné lidi, pro podnikatele, ve stejném režimu jako by naše zákony. Takže zrovna u těch potravin je tam hodně těchto EU nařízení, které je potřeba brát v úvahu. Podobně je to třeba u kosmetiky. No. Ta není přísně regulovaná tímhle zákonem, ale má prostě pravidla v těch EU nařízení. Tak pojďme k dalším kategoriím. Přípravky na ochranu rostlin, veterinární léčivé přípravky, taky to nebylo úplně od začátku. Ten zákon je z roku 95, jenom řeknu, a byl dostkrát novelizovaný. Co si myslím, že není třeba moc známé, dočasné užívání ubytovacího zařízení a jiné rekreační služby, co je naopak předpokládatelné, jsou hazardní hry. Relativně nedávno, tou poslední novelou, jak jsem říkala v tom roce, tuším 2021, se tam konečně jako po mnohaletých diskuzích dostala i regulace zdravotnických prostředků a podobně jak u těch léčivých přípravků je tam rozdíl, jestli je to směrované k veřejnosti jako laické anebo k odborné veřejnosti, k odborníkům. Kategorie, o které tady budu mluvit víc a která stále vyvolává hodně otazníků, nejasností. Nejsem si vědoma toho, že bych viděla už nějaký rozsudek, který by třeba tady toto řešil, takže na to se ještě budeme muset počkat a ty otazníky tam zatím budou urůstávat a může se to týkat jako teoreticky obrovského portfolia produktů. Všímejte si ale, že se to týká produktů, výrobků, ne služeb. Jo, já se k tomu pak, když nezapomenu, zmíním ještě právě k těm třeba terapeutickým službám a podobně. Další, co je na seznamu, medikovaná krmiva a meziprodukty, zase očekávatelně střelné zbraně a střelivo, činnosti v pohřebnictví, taky historicky poměrně dlouho. Takže vlastně těch služeb, tam byly dvě kategorie služeb, jinak jsou to všechno produkty, což neznamená, že by nějaké služby neměly svoji jinou regulaci, ale ne úplně takhle jasně té reklamy. Třeba my jako advokáti, a mají to tak i jiná tady ta svobodná povolání, máme stavovskými našimi jako advokátními předpisy tu reklamu regulovanou. Teď už hodně mírněji, než co si pamatuju jako z dob svých začátků před těmi 20 lety, kdy opravdu vlastně ta reklama nebyla skoro vůbec možná. Jo, bylo to opravdu hodně přísné a vlastně skoro jedinou reklamou bylo to, že jste měli, a to naopak bylo povinné, jako ceduly označení advokátní kanceláře na domě. Takže proti tomu teda dneska úžas úplně. Kategorie, o které jsem tady před chvilkou mluvila, že je nová a na kterou se teda jako na první podíváme podrobněji, jsou výrobky cílící na zdraví. Tady asi to možná uvedu tím, že vlastně ta pravidla, o kterých tady budu mluvit, tak se netýkají právě těch léčivých přípravků, zdravotnických prostředků a
tady potravin pro zvláštní lékařské účely a v něčem potravin obecně, pokud jde o ta zdravotní tvrzení. Takže byť samozřejmě léčivý přípravek je výrobek cílícím na zdraví, tak má ale svou zvláštní kategorii. Vlastně jako podle důvodové zprávy tím cílem bylo zamezit tomu, aby prostě byly šířeny takové ty, já úplně se nechci říct, netroufám říct, že evidentní nepravdy, protože pravda je samozřejmě relativní a každý z nás asi máme něco, co na první pohled se zdá možná třeba nesmyslné a přitom si vyzkouší, že to funguje. Takže nechci se nikoho dotknout, ale prostě jsou tady takové kategorie produktů a podle mě možná teda skoro i víc služeb, které opravdu jsou prezentovány tak, že to prostě neodpovídá nějaké realitě. Je to hodně zavádějící. A prostě může to, dejme tomu, jako ne úplně malou část obyvatel, která tomu důvěřuje, potom vkládá v to nějakou naději, tak je to prostě poškodit. Jo. Takže to bylo, tak použiju ten pojem, který tam s tím padal, takové takový šarlatánství. Říkám, nechci se nikoho dotknout. Nicméně, tím, jak se to naformulovalo, a ono se to tam přilepilo jakoby na poslední chvíli do té novely, tak do toho může spadat prostě ledacos, co určitě nebylo vůbec jako účelem. Jo? Jako příklad tam bylo uváděny takové věci jako ergonomická myš třeba, jo? Nebo třeba židle pracovní, jo? Zase takové ty jakože pro zdravé sezení a tak. Takže vlastně je pořád otázkou, jako na co se to opravdu dá jako použít. Já bych vycházela z toho, že bych si dávala pozor v těch případech, kdy mám výrobek, který teoreticky by možná mohl být opravdu tím léčivým přípravkem nebo možná doplňkem stravy nebo zdravotnickým prostředkem, ale já ho nemám tady v této kategorii zařazený, nemám k tomu ty příslušné procesy prostě absolvované, nějaké třeba i klinické studie jako u léčivých přípravků a podobně. A tak nějak to jako nabízím k podobným účelům, jako slouží tady ty už jmenované teda přípravky. Takže tady u toho by vám měla prostě blikat potom kontrolka. Ještě jenom zmíním taky z praxe, že ono u některých produktů ani není úplně jasné, jestli spadají do kategorie právě, nebo by měly spadat do kategorie těch léčivých třeba přípravků, nebo ne, jo. Nebo třeba ty zdravotnické prostředky. Takže to třeba tam potom posuzuje Státní ústav pro kontrolu léčiv, některé ty hraniční přípravky a může se stát, že to přeřadí jinak, což pro vás pak znamená, že byste museli třeba absolvovat ten přísnější proces. Obecně ještě vlastně léčivé přípravky jsou samozřejmě, většinou to trvá i x let, registrované u buď Státního ústavu pro kontrolu léčiv nebo v rámci Evropy u nějakého jiného podobného úřadu. Oproti tomu třeba doplňky stravy se dneska nikde neregistrují, jenom když se poprvé uvádějí na trh, tak se vlastně dneska na ministerstvo zemědělství pošle ten jakoby letáček, jo, nebo ten, co máte na obalu prostě, tak ty údaje. Ale to ministerstvo to nijak jako neposuzuje, jo, na rozdíl od těch léčivých přípravků. Takže to vlastně nic jakoby nezaručuje. Vy jste tam, pokud uvádíte to na trh, odpovědní za to, že to vlastně splňuje požadavky vlastně jako bezpečnosti. U těch doplňků stravy nebo potravin se taky nedá mluvit o účinnosti, na rozdíl od těch léčivých přípravků. Jo, dostanu se k tomu ještě za chvilku. Některé ty záležitosti třeba mě osobně se taky nelíbí, ale říkám vám, jak ta legislativa teď v současné době je. Takže vrátím se k tomu výrobku cílícímu na zdraví. A u něj je teda zakázaná taková reklama, ze které jako vyplývá nebo naznačujete, že právě ten výrobek, na který je ta reklama, vlastně je něco jako léčivý přípravek, zdravotnický prostředek, jo, potravina pro zvláštní lékařské účely. Takže určitě ne. Naopak je dobré to tam možná někde zdůraznit, že to produkt není tady tímto. Jinak je to zakázaná reklama. To je ještě celkem v pohodě. Současně tady potom ta reklama nesmí naznačovat, že používání toho výrobku se zlepší nebo zachová zdravotní stav toho, kdo jej užívá. Takže vlastně vy tady vůbec nemáte mluvit o souvislosti se zdravím.
Což je ještě přísnější úprava, než máme u potravin, a hlavně teda nás to zajímá u doplňků stravy, protože tam, pokud se vejdete do nějakých pravidel, tak můžete nějaká zdravotní tvrzení uvádět. U těch výrobků cílících na zdraví vlastně nemůžete vůbec. Jo? Když to není doplněk stravy potravina, nemůžete tam o tom zdraví vlastně vůbec nic mluvit. Zdraví se samozřejmě myslí i to, že zmíníte jako nějakou prevenci, nějaké nemoci, nějakého poškození zdravotního. Jo? Takže pozor na to. Nesmí se taky u těch výrobků cílících na zdraví naznačovat, že pokud ho někdo nepoužije, tak vlastně tím teda může být negativně ovlivněný jeho zdravotní stav. Jo? Když nebudete tady toto jíst, tak prostě se vám stane to a to. Jo? Já nevím, řídnou vám kosti nebo něco v tom duchu. A co je taky hodně jako přísné, a možná to tady je dobré si představit, co tam pod tím všechno může být, protože když to vezmeme, že by to opravdu byly ty produkty cílící na zdraví jako ve smyslu těch různých pomůcek, pokud to není zdravotnický prostředek, tak tady je úplně zakázáno, aby ty výrobky byly v reklamě doporučovány s odvoláním na doporučení vědců nebo zdravotnických odborníků, anebo i jiných osob, které teda nejsou ani vědci, ani zdravotničtí odborníci, ale mají prostě nějaký jako společenský postavení a v důsledku toho k nim mají lidi tak jako asi vyšší důvěru. A to, že to propagují, tak vlastně podporuje používání toho výrobku. Jo, takže jako pozor na to. Může se to týkat třeba i jakoby drogerie, kosmetiky. Jo? Pokud ji prezentujete jakože směrem k tomu zdraví, tak by vlastně to nemělo být doporučení vlastně takhle nějakých buď známých osobností anebo těch odborníků. Takže relativně opravdu přísná úprava. A já tady možná v tuhle chvíli zmíním odpověď na otázku, kterou jsem dávala na Facebooku. Ty výrobky cílící na zdraví jsou teda s přísnou úpravou. Ty pokuty tady opravdu můžou být až, myslím, že do 2 milionů v tomhle případě. Obecně i třeba u doplňků stravy a tak, co jsem se potkala, tak jako 10 a 100 tisícové pokuty nejsou jako nic neobvyklého. V těch velkých případech, jako zvlášť, že to televizní reklama a tak, a velké obraty, tak tam jsou klidně i teda v řádu milionů. Takže tady toto je relativně přísné a z mého pohledu je to trochu zjemněné tím, že tím kontrolním orgánem jsou tady krajské živnostenské úřady. Jo? Takže představa, že ke své jako dosavadní agendě ty živnostenské úřady ještě řeší ta reklamu na tady tyto produkty. Myslím si, že to prostě nebude moc časté a že to asi nebudou nějak zvlášť často dělat ze své vlastní iniciativy. Jako obecně z mých zkušeností docela velká část těch kontrol je na základě nějakého podnětu, ať už konkurenčního subjektu, anebo třeba nějakého nespokojeného zákazníka, kterému se nelíbilo, jakým způsobem jste třeba vyřizovali jeho reklamaci. Takže to potom je velká část těch podnětů ke kontrolám, ale jsou potom i kontroly, které nejsou na základě podnětu. A můžete vlastně vidět potom, tak jak to má třeba Úřad pro ochranu osobních údajů, tak i některé ty jiné úřady potom zveřejňují ty plány kontrol v tom smyslu, jako na co se budou v tom daném roce třeba orientovat. Takže třeba u té státní zemědělské a potravinářské inspekce, která je kompetentní třeba k těm doplňkům stravy a k potravinám, tak tam třeba pak jednu dobu bylo, že se zaměřili právě na internetové obchody. V době covidu samozřejmě se zaměřovalo hodně právě na produkty, které se prezentovaly, že můžou tady tu záležitost nějakým způsobem řešit a tam potom ty pokuty taky padaly. Takže ta kontrola potom, jenom abyste si nemysleli, že vám musí někdo napsat nejdřív, jakože teď bude kontrolovat vaše webové stránky, ale vám už rovnou, dneska vlastně asi všem už skoro do datovky, přijde, že teda kontrolovali ty webové stránky, že objevili tato pochybení a teď vy se k tomu máte nějakým způsobem vyjádřit
případně jako do nějaké doby doložit, jakým způsobem jste potom ta vytýkaná pochybení jako napravili a dávají vám k tomu nějakou relativně rozumnou lhůtu. Většinou je tam v tom odůvodnění i docela návod, jak to když tak upravit, pokud se proti tomu teda nechcete bránit a prostě upravíte to a potom proběhne ta následná kontrola, že to opravdu bylo napraveno. Takže jenom jakoby nespolíhejte na to, že by se vám někdo musel nejdřív ohlásit, než by kontrolovala na web. Jo, podobně tak, jak fungují, to už znáte asi z dřívějška, takové ty kontrolní nákupy, tak zrovna tak můžou i kontrolní nákupy jako nejenom v klasické prodejně, ale i na tom webu, anebo prostě jenom projít, oni mají potom print screeny těch závadných jako částí webu, toho popisu těch produktů a tak dále. Tak a dostáváme se k doplňkům stravy. A já jsem říkala, že vlastně oproti těm produktům cílícím na zdraví je u nich možné za určitých podmínek uvádět zdravotní tvrzení, ale co prostě není možné v podstatě nikdy, jsou léčebná tvrzení. Jo? Je rozdíl mezi léčebným tvrzením a zdravotním. I když se to na první pohled může zdát, jako že to splývá, tak léčebné je prostě opravdu o tom, že něco léčí. Jo? Jak tady uvádím, je to tvrzení, které připisuje potravině vlastnost umožňující zabránit určité lidské nemoci, zmírnit nebo vyléčit. Jo? Takže léčivé tvrzení vůbec a zmiňuji to tady i kvůli tomu, že pak budu mluvit o takzvaném on-hold seznamu, který se týká hlavně jako rostlin, bylinek. Tak i kdybyste v tom seznamu jako měli něco, prostě kdybyste chtěli použít něco z toho seznamu, tak nemůžete, pokud je to jako léčebným tvrzením. Takže nespoléhejte na to, že v tom on-hold seznamu, že z něj můžete všechno použít. I tam musíte vždycky jako přemýšlet, jestli to náhodou není léčebné tvrzení. Jo? Takže pozor na to. Ještě, pardon, vrátím se zpátky. Ne, tady to máme dalším. Že ne všechno, co jako mluví a je třeba na obalu toho doplňku stravy, ne všechno, co se zdá jako léčebné tvrzení, opravdu léčebné tvrzení je. Jo, protože vy v některých případech, u některých výrobků musíte třeba uvést, že to není vhodné pro osoby s nějakým určitým onemocněním. Tak to je jako povinné tvrzení, jo? To není léčebné. Tam prostě to je něco, co musíte uvádět, vy tím neporušujete tady ten zákaz. Ty léčebná tvrzení mají takové jako poznávací body a to jsou názvy nemocí. Jako pozor na to, že třeba i nachlazení, to by vás ještě možná napadlo, pozor třeba na takové jako akné a tak, jo. Tam je to prostě hraniční, ne? Vždycky, když uvedete akné, tak to znamená, že jste uvedli léčebné tvrzení, ale prostě taky by tam jakoby měl ten vykřičník naskočit. Pozor i na názvy jako symptomů, jo, jako na bolest, na horečku, dušnost a podobně. Úplně vypusťte slova jako léčit, léčebný. A dle situace pozor na to, když používáte akutní, chronický, anebo i prevence. Jo, může, nemusí to být problém. Já bych vám potom asi do skupinky dala odkaz na, co dávám vlastně i klientům při konzultacích, nebo když dělám audity webu, odkaz na materiály, které přímo najdete i na stránkách právě té státní a zemědělské potravinářské inspekce. A tam je to docela hezky i popsané, fakt se v tom jako dobře orientuje a současně vidíte ten náhled přímo tady toho orgánu, jak k tomu přistupuje. Jo, některé věci už si člověk řekne, že to je možná až moc, ale pak jsou věci, které, jako, když se na tím zamyslíte, tak jako to dává smysl. Obecně teda prostě tady bych řekla, platí to pravidlo, že jako jsme chráněni někdy i proti své vůli někteří, no ale tak to prostě je. Bacha na to, že nejde jenom o slova, ale třeba i obrázek. Jo, typicky to taky na to byl, myslím, i některý z rozsudků, teď si nespomenu přímo na ten doplněk stravy, který to byl, jeden z takových těch známých, ale prostě byl problém i to, že sice tvrdili, že tam vůbec nejsou žádná zdravotní tvrzení, ale byl tam takový ten obrázek, jak tam máte koleno, teď ten kloup, že hoří a teď druhý obrázek a pohodička, že? Tak pozor i tady na ty jako obrázky, piktogramy,
Nebo když to dáte jakoby do názvu toho výrobku, jo, tady mám příklad antiparazit, myslím si, že to bude příklad asi právě i z těch materiálů té inspekce. Bylo tam nějaké přechodné období, když, protože tohle už jako v té EU, to bylo už 2006, tuším, jako ty předpisy, ale než prostě se to tady k nám jako dostalo, implementovalo, tak to bylo x dalších let. Oni ty procesy tady trvají hrozně v EU i tady potom hrozně dlouho. A bylo tam nějaké přechodné období, když jste měli na ten název toho produktu, který sám o sobě byl vlastně ten název tím zakázaným zdravotním tvrzením, ale měli jste to jako ochrannou známku, tak nějakou dobu to vlastně bylo ještě akceptovatelné. Jo, potom už ne. Pozor taky třeba na názvy kategorií v e-shopu. Jo, když to tam máte, nebo prostě na webu, mě teď nenapadá nic lepšího, než když tam prostě budu mít třeba jako osteoporóza, nebo tam bych měla, já nevím, onkologie nebo něco takového, tak prostě i když pak u těch produktů, které tam budou zařazené, nenapíšete nic jako s těmito slovy, nenapíšete tam žádné léčebné tvrzení, tak už to zařazení do té kategorie, jo, to už fakt prošlo těma kontrolama, je jako problém, takže pozor na to. A já jsem tam mluvila předtím o těch recenzích. Nedělejte to, že budete na těch stránkách jako mít produkt, který popíšete jako dobře v souladu se zákonem, nepoužijete tam žádné jako léčebné tvrzení nebo zakázané zdravotní a pak tam nasázíte reference, kde prostě se to bude jako léčebný tvrzení hemžit. Jo? To prostě je problém. Pozor taky na odkazy na jiné stránky, o kterých byste pak, kde už to bude popsané, že ty léčebné tvrzení, o kterých byste pak tvrdili, že s nima nemáte nic společného. A to taky už jako neprochází u těch kontrolních orgánů. Tak. To byly léčebná tvrzení, ty prostě nikdy. Zdravotní tvrzení. Za určitých podmínek ano. A teď se bavíme o tom, že tím vůči komu to tvrzení jako směřuje, je spotřebitel. Když to bude jako v rámci jako obchodu, jo, jako výrobce, distributor a tak dál, tak tady to mezi tím neřešíme, jo, ale směrem ke spotřebiteli řešíme. A zjednodušeně směrem k reklamě, kterou si prostě může kdokoliv, kdekoliv, bez problému, jako se k ní dostat, stáhnout, tak řešíme. Jo? Musely by to být fakt jedně takové ty katalogy, které jenom předáte při té obchodní zkusce, nedostanou se dál, ale to prostě na tom internetu. Jako pozor na to, jo? V těch zprávách, ano, tam by to šlo, pokud je to podnikatel, ale ne k tomu spotřebitel. Tak, ta zdravotní tvrzení jsou teda trošičku něco jiného, než ta léčebná a vlastně jako uvádí nebo naznačují, že je nějaká souvislost mezi tou potravinou nebo nějakou její složkou a zdravím. Jo? Ne, že léčí, ale že udržuje funkční, jo, zachovává a tak dále. Za chvilku se k tomu ještě dostaneme. Zas, když budete něco takového tvrdit, tak by to mělo být ale založeno na nějakých jako v úvozovkách všeobecně uznávaných, jako všeobecně branných vědeckých poznacích. Nemělo by to být založené jenom na tom, že jste si vy sami jediní něco vyzkoušeli. Jo, to nedoporučuji. Ta zdravotní tvrzení jsou vlastně 3 kategorie. My nejčastěji se potkáme nebo řešíme ta funkční zdravotní tvrzení, což je prostě takový to, co, jako bych řekla, to přeci všichni víme, že já nevím, zinek je na toto a něco jiného zase prostě jasně na toto, nebo že tato bylinka tradičně se používá tak a tak. Takže to jsou takové funkční zdravotní tvrzení, udržují právě jakoby ten organismus jako v tom funkčním chodu, jo, proto funkční zdravotní tvrzení. Tak a buď jsou na seznamu schválených, anebo na takzvaném on-hold seznamu a obojí je použitelné. Jo? Říkám, dám vám k tomu ty odkazy, ať to tady zase nemáme až tak super obsáhlé, ale pokud ta schválená jsou většinou k vitamínům, když to zjednoduším, a ta on-hold se týkají teda těch rostlin.
my, když u klientů posuzujeme, jestli je nebo není možné něco napsat, tak samozřejmě jdeme do toho seznamu. Vy potom můžete, nemusíte to psát slovo od slova, tak jak je to v tom seznamu, ale nesmíte to udělat jakoby pro vás výhodnější, jo, jako přisoudit tomu ještě lepší jakoby vlastnosti, jo, takhle přetvářet jako ne, jo. Takže jako příklad tady byl třeba ten jód přispívá k normální činnosti nervové soustavy. To byla ta funkční zdravotní tvrzení. Potom máme tvrzení o snížení rizika onemocnění, tam je to přísnější, tam fakt jenom ta schválená a ono fakt je minimum. Tam jenom, abyste viděli, ten proces probíhal tak, že vlastně každý ten stát sbíral nějak ta tvrzení, jako, která by ta komise mohla schválit, a že se dá na seznam. Vzešlo z toho obrovská prostě kupa toho ke schválení a z toho jenom jako mezivá část vlastně byla projednaná, jo? Ať už je to prostě docela hodně let, to trvá a moc se to jako nemění. Takže pokud se týká právě zrovna těch rostlin, tak na tom seznamu, dokud jsou na tom seznamu a ještě o nich nebylo rozhodnuto, tak se můžou použít, pokud to není současné teda léčebné tvrzení. Ale může se stát, že něco je na tom seznamu a přeci jenom někdy dojde k tomu posuzování a oni to neschválí, tak pak už to nemůžete od té doby používat, i když to do té doby na seznamu bylo, jo. Takže to je prostě seznam, kde už jsou jasně schválená a pak je tady ten on hold, kde to jako čeká na schválení a do té doby se to dá v zásadě používat. A třetí kategorie jsou tvrzení, která se týkají zdraví a vývoje dětí, tak tady je to přísnější, tady opravdu jenom to, co je schválené a nelze tady použít ten on-hold seznam, jo? Pozor na to. To je takové jako zrádné. Tak. Mám tady poznámku, obecné tvrzení vždy doprovodit specifickým. Co tím myslím? Jo, a ještě rovnou řeknu to další, vždycky to vztahovat k té konkrétní složce, která má tu specifickou vlastnost, funguje tak nějak, a ne k celému tomu produktu. Takže vy, když napíšete na ten produkt, je skvělý pro vaše zdraví, a nenapíšete tam nic víc, tak je to špatně, protože vy tam právě nepíšete, proč je skvělý pro vaše zdraví. Okamžiku, kdy tam napíšete, je skvělý pro vaše zdraví, protože obsahuje, já nevím tady, co jsme měli teď před chvilkou, ten jód a to si to přesně, a přispívá k normální činnosti nervové soustavy. Jo, nebo tam máte vitamin C, tak to prostě posiluje imunitu. Jo, a x dalších, tak tady se pak podíváte do těch seznamů. A to je právě i to druhé, že vztahovat to vždycky k té složce. Vy nemůžete říct, že ten jenom říct, že ten výrobek podporuje nebo zlepšuje imunitu, protože on nezlepšuje jakoby celek, ale jenom to, protože to obsahuje třeba ten vitamin C. Jo? Takže vždycky prostě říct, když už řeknete, že to je dobré pro zdraví, tak jako čem konkrétně a vztáhnout to k tomu konkrétnímu, té konkrétní složce, ke které to najdete v tom seznamu. Jo? Snad je to srozumitelné. Ještě tady možná jenom uvedu pro pochopení. Proto se vlastně, když začala tato nová úprava tehdy být účinná, tak se třeba do některých těch doplňků stravy začal přidávat právě třeba ten vitamin C, protože jinak to obsahovalo složky, ke kterým nebylo žádné zdravotní tvrzení a bylo by to vlastně konkurenčně velmi nevýhodné, takže třeba se někde přidal ten vitamin C a už se mohlo říct, že teda podporuje imunitu. Jo. Takže pozor teda na to vždycky dodržet tady ty pravidla. Pokud současně někde v té tabulce máte ještě napsáno, a týká se to pak i výživových tvrzení, napsáno, že vlastně toto tvrzení nějaké lze použít jenom pokud to obsahuje aspoň nějaké minimální množství, třeba toho vitamínu nebo něčeho, tak samozřejmě musíte dodržet i ty podmínky, že tam fakt tady to minimální stanovené množství je. Jo? Tak a to byly produkty a já jsem slíbila i vlastně k nějakému dotazu, který mi dneska přišel ještě před tím webinářem, jestli bych mohla se vyjádřit i k tomu, jak je to u služeb, u terapií, které nejsou jako službami zdravotními, ve smyslu teda zákona o zdravotních službách. Což je mimochodem zrovna zákon, který hodně přísně samozřejmě reguluje právě ty zdravotní služby.
tak my vlastně v tom zákoně o regulaci reklamy ku podivu máme regulované ty léčivé přípravky a produkty pro zdraví a podobně, ale nemáme tam regulované jako zvláštní kategorii právě nějaké služby týkající se nebo vztahující se ke zdraví. Takže my jsme tady vlastně v takovém tom obecném režimu, kdy to samozřejmě nesmí být nějaká klamavá obchodní praktika, ta reklama a to vaše tvrzení. Takže vy nemůžete nepravdivě prohlašovat, že ta vaše služba může vyléčit nějakou nemoc, zdravotní poruchu nebo postižení, ač to jako není pravda. Jo? Pokud to pravda je, tak vy z pohledu čistě jenom té reklamy byste to říkat mohli. Mohli byste to mít v té reklamě. Otázkou potom ovšem je, jak to podáváte a když tam dáte právě to léčit a podobně, tak jestli náhodou se tím nedostáváte do konfliktu právě s tím zákonem o zdravotních službách a jestli neposkytujete nějakou službu, která má a spadá pod ten zákon a vy k ní jenom nemáte oprávnění. Takže to je takové úskalí těch terapií a podobných služeb, že takhle v případě, že je poskytuje lékař v rámci své praxe jakoby doplňkově, tak se do problému většinou by nedostal, aspoň ne z toho pohledu, že by k tomu neměl oprávnění, mohl by se dostat jenom do problému, pokud by teda nepravdivě prohlašoval. Ale pokud třeba vůbec nemáte nějaké medicínské nebo zdravotnické vzdělání, tak můžete se teoreticky dostat do právě tady toho problému. Měl to řešit zákon o, teď nevím přesně ten název, ale budu tomu pracovně říkat zákon o léčitelích, o kterém se mluví snad skoro celou dobu, co se tak já jako pohybovala v oblasti třeba toho zdravotního práva, což bylo už někdy kolem roku teda 2000. A pak to jako utichlo a potom, jestli se nepletu, tak fakt to bylo asi v tom roce 2020, relativně nedávno byl připraven opravdu už jako návrh, nějaký předběžný toho zákona a myslím si, že ale od té doby vlastně to zase nějak jako zapadlo a nemám indicie, že by se to nějak jako posunulo. Svým způsobem za mě by to bylo dobré v tom, že aspoň některé ty činnosti, to tam jasně dávalo, jakože jsou nějakým způsobem prostě vymezené, takže bylo jasné, že to prostě není někdy jako mimo právo, jo? Že to není někde úplně mimo ten právní systém. Teď jsme v takovém nějakém váku svým způsobem. Pomáhá nám do jisté míry nový občanský zákoník, který teda je účinný od ledna 2014, který má ve svém textu i smlouvu o zdraví, smlouvu o péči o zdraví, ze které je úplně jakoby jasné, že ta péče o zdraví je buď v režimu právě toho zákona o těch zdravotních službách, anebo jinak. Jo? Takže tohle se dá dobře chytnout, to anebo jako ty ostatní. Pak když tak se podívejte, já myslím, že i v té skupině už jsem k tomu dávala i nějaké posty, nebo když tak zase připomenu, co tam je potom potřeba taky dodržet z pohledu nějaké z pohledu dokumentace té klientské a jsou tam nějaké další povinnosti, ale vnímám to jako prostor pro argumentaci, umím si představit, že tím se, pokud fakt to není úplný exces, jako odargumentuje to, že i mimo zákon o zdravotních službách je možné poskytovat péči o zdraví a prostě nemít to jako nelegální činnost a prostě holt zatím v režimu, převážně v režimu živnostenského zákona. Jo, moc jiného tam asi se nedá vymyslet, anebo by to bylo pak v režimu takových těch jiných jako činností, taky jsem tu argumentaci někdy viděla. No a teď, když se vrátím k tomu, jak to jako prezentovat, já obecně prostě tady doporučuji minimálně uvést, že ta moje služba není službou podle zákona o zdravotních službách, že třeba v těch konkrétních případech, a záleží fakt přesně, co jako děláte, třeba doporučujete předtím nejdřív se poradit s ošetřujícím lékařem, pokud to je jako na místě, jo, nebo s jiným odborníkem, takže upozornit prostě na ta úskalí, nebo pokud třeba jako víte, že
nemůže ta vaše činnost, ta vaše terapie dobře sloužit třeba lidem s psychickými poruchami, tak zase na to upozornit. I si třeba v obchodních podmínkách taky vyhradit to právo odmítnout potom toho člověka nebo ukončit poskytování těch služeb v okamžiku, kdy zjistíte, že on vám nepravdivě něco k tomu svému zdravotnímu stavu řekl a vlastně zamlčel ty podstatné informace a kdybyste je dívali měli, tak byste tu službu prostě od začátku neposkytovali. Jo. Takže i jakoby pro tu vaši ochranu. Určitě zbytečně nepřehánět, to si myslím, že se dá jen doporučit a dát pozor opravdu i na ty reference, aby nebyly úplně nějak jakoby mimo, ale svým způsobem je to jako lepší postavení, než když prodáváte některé ty produkty cílící na zdraví. Jo, určitě si tady potom dát pozor na tu dokumentaci, vyzískávat si ty informace, mít prostě ty potřebné informace, které potřebujete k tomu té vaší službě a potom z pohledu odpovědnosti pozor na to, že pokud se, a neplatí to jenom pro služby teda v té oblasti zdraví, pokud se prezentujete jako specialista na něco, jako odborník, tak taky ale jako odborník potom odpovídáte. Jo? Takže potom říct, no ale to jsou jenom mé jako osobní zkušenosti, to, co jako teď jsem tady vám jeden na jednoho prostě jako doporučil, jo, v rámci individuální konzultace, takhle to nefunguje. Tam prostě už potom tu odpovědnost máte. Něco jiného je ovšem kurz, nebo třeba kniha, jasně, tam můžete sdělovat ty zkušenosti. Jo? Odlišit to od toho, že opravdu poskytujete tu konkrétní terapii, kde svým způsobem nějak diagnostikujete, něco doporučujete a tvrdíte, že by to mělo nějak fungovat. Samozřejmě ne jakože 100% prostě vám to pomůže tak, ale držet se prostě zase nějakých těch všeobecně uznávaných mantinelek, což chápu, že v některých případech těch inovátorských jako vlastně úplně nejde. Tak a teď už se dostáváme zase zpátky do té obecné roviny. Co považuji ještě mám tady 2 poslední slajdy, co považuji za důležité ještě zmínit. A taky to čas od času připomínám i jako samostatných postech, je povinnost zadavatele, což je ten, kdo prostě zadává někomu vyrobení té reklamy, anebo pokud si ji děláte sami, tak jste prostě zadavatel i zpracovatel jakoby v jednom a třeba i ten šířitel, tak povinnost uchovávat ukázku nebo kopii prostě každé reklamy aspoň 5 let ode dne, kdy byla naposledy šířena, to znamená naposledy třeba zveřejněna na Facebooku. Nevím, jestli tady toto děláte, ale je dobré to mít na paměti, protože prostě může nastat ta kontrola reklamy a není potom dobré, když jako tu kopii nebo tu ukázku nemáte. Takže myslet na to někde třeba v nějaké složce to mít. Dřív to bývalo automaticky právě u takových těch různých jako ty plachty, jak byly ty reklamní prostě letáky a to, tak i kvůli účetnictví vlastně, že se to hodně uchovávalo, nebo se to nafotilo. Řekla bych, že dneska na těch sítích se na to dost zapomíná. Kromě zadavatele teda máme ještě pojem zpracovatel a šířitel. Ty už teď po té poslední novele mají méně povinností, než měli předtím. Ten zpracovatel musí jenom na vyzvání toho kontrolního úřadu sdělit údaje o zadavateli a šířiteli. To respektive zpracovateli tady nemá. A šířitel zase na vyzvání toho kontrolního orgánu sdělí údaje o zadavateli, zpracovateli a osobě, která si objednala to šíření, pokud nesplývá teda s těma předchozíma 2. A když už jsem tady naťukla ty kontrolní orgány, tak těch kontrolních orgánů je víc, než co vám tady uvádím, ale já jsem se tady zaměřila směrem jenom teda k tomu zdraví, tak jenom jakože abyste věděli, že tam je víc těch kontrolních orgánů a záleží, co máte v sortimentu. Pokud je o zdravotnické prostředky a léčivé přípravky, tak tam je to SÚKL, neboli Státní ústav pro kontrolu léčiv. Pokud jsou to ty produkty cílící na zdraví a současně to teda nejsou ty léčivé přípravky, potraviny a tedy,
tak tam jsou to obecně teda ty krajské živnostenské úřady a živnostenské úřady jsou vlastně obecně takovým jako zbytkovým orgánem. Pokud u něčeho není speciálně daný ten kontrolní orgán, tak je tam prostě ten živnosťák. Tak. A pro potraviny, včetně doplňků stravy, je to právě ta státní zemědělská a potravinářská inspekce, zkrátka podle těch prvních písmen SZPI, že oni mají i internetové stránky a je to jeden z úřadů, který docela si dává záležet na, bych řekla, aktualizaci těch údajů. Má tam hodně vysvětlujících informací, návodů, občas taky sdílím a je to tam jako fakt hezky popsané, nejenom k těm zdravotním tvrzením, ale třeba, myslím, že tam je i příručka jako obecně k internetovému prodeji potravin, jako pro e-shopy. Je tam potom třeba, pokud se vás to zrovna teď sezóně týká, jako pro domácí zpracování prodej jako těch domácích produktů v tom malém, jo, ta výroba potravin, takže opravdu jako z mého pohledu docela dobrý zdroj informací. Já vám pak na to teda dám odkaz.